Dobrý den, dnes jsem si pro vás připravil video na téma manažerská vozidla, což jsou taková vozidla, které zaměstnavatel poskytne zaměstnanci nejenom pro plnění pracovních úkolů, ale zaměstnanec ho může používat i soukromně. A podíváme se na manažerská vozidla nejenom z pohledu daně z příjmu u zaměstnance, u zaměstnavatele, ale taktéž z pohledu DPH. Na toto téma jsem si pro vás připravil zase krátkou prezentaci, takže můžeme se do ní podívat. Ještě než ovšem se podíváme do zákona o daní z příjmu, tak nejprve dvě krátké definice. Musíme si vydefinovat, co je to nízkoemisní vozidlo a co je to bezemisní vozidlo. Nízkoemisní vozidlo, definice tedy je v zákoně o daní z příjmu v paragrafu 21b odstavci 6, ale nenajdete tam přesně tady tuto definici, najdete tam jenom odkaz na definici nízkoemisního vozidla v zákoně na podporu nízkoemisních vozidel a pro vás jsem tedy tu definici tam našel a máte ji tady před sebou. Takže jedná se buď o silniční vozidlo kategorie M1, to je osobní automobil, M2, to je nějaký mikrobus, který pobere více než 8 sedících osob, nebo N1, to jsou zase dodávky do 3,5 tuny, které nepřesahuje emisní limit CO2 ve výši 50 gramů na kilometr a 80% emisních limitů pro látky znečišťující ovzduší v reálném provozu. Nebo taktéž to mohou být silniční vozidla kategorie N2, to jsou už nákladáky nebo dodávky nad 3,5 tuny, nebo N3, ano, to jsou, myslím, že nad 12 tun, nebo silniční vozidlo třídy I, kategorie M3, nebo třídy A, tak kategorie M3. Ta kategorie M3 to jsou autobusy a ty třídy, to je, jestli to je nějaký příměstský nebo dálkový. Využívající alternativní palivo, to znamená LPG, CNG, biopalivo nebo syntetické palivo. Takže to jsou nízkoemisní vozidla. No a bezemisní vozidla, když se podíváme do paragrafu 21b odstavec 7 zákona o daní z příjmu, tak tam přímo máme uvedeno, že to je silniční motorové vozidlo, které používá jako palivo výlučně elektrickou energii nebo vodík, nebo jiné silniční motorové vozidlo, jehož provoz nemá žádné emise CO2. Ano, takže takhle to máme definováno. No a proč jsme si definovali tady tyto vozidla? Protože vlastně závisí na tom, v jaké výši vznikne u zaměstnance nepeněžní příjem za to, že má možnost používat služební vozidlo i k soukromým účelům. Ano, zákon o daní z příjmu říká, že když zaměstnavatel poskytne tomu zaměstnanci auto, které může ten zaměstnanec používat i pro soukromé účely, tak tomu zaměstnanci vzniká nepeněžní příjem. On za to auto nic nezaplatil a najednou ho může používat soukromně. No a ten nepeněžní příjem podle paragrafu 6 odstavec 6 zákona o daní z příjmu je buď ve výši 0,25% u bezemisních vozidel, ty procenta se počítají z pořizovací ceny vozidla včetně DPH, ano, nebo je to 0,5% u nízkoemisních vozidel, nebo celé procento u ostatních vozidel. Ostatně takhle jsme byli už dříve zvyklí, ano, na to 1%. Vždycky se to počítá, jak už jsem říkal, ze vstupní ceny včetně DPH. V případě, že zaměstnanec může používat vozidlo, které má ten zaměstnavatel v nájmu, tak je to vstupní cena u toho pronajímatele, včetně DPH, ano, za kolik vlastně, nebo za jakou částku to on koupil nebo pořídil to vozidlo. Stejně tak v případě, že zaměstnavatel pořizuje vozidlo formou finančního leasingu, tak jdeme na cenu včetně DPH u té leasingové společnosti. No a říkali jsme si, že historicky tam jsme měli to 1% z té pořizovací ceny, no a právě to, že jsme si definovali ty nízkoemisní a bezemisní vozidla, tak se nám to procento snižuje. Ano? Takže je to opravdu na úrovni 0,5% u těch nízkoemisních vozidel a 0,25% u těch bezemisních vozidel. Mám tady ještě poznámku, že se nezohledňuje limitace odpisů od roku 2024. Vlastně, když pořídíte drahé vozidlo, tak do nákladu formou daňových odpisů je to zalimitováno pouze částkou 2 miliony korun. Ale
tohle neplatí pro případ vzniku nepeněžního příjmu u zaměstnance. Takže když tam bude auto za 3,5 milionu korun v majetku, tak formou odpisu do nákladu dostane ten zaměstnavatel jenom 2 miliony. Ale zaměstnanci se bude vlastně počítat ten nepeněžní příjem z 1%, když to nebude ani nízkoemisní, ani bezemisní, z těch 3,5 milionů, pokud je to cena včetně DPH, takže to bude 35 000 měsíčně, ano, jako nepeněžní příjem. Zase naopak, kdyby zaměstnanec dostal nějaké auto, které při pořízení mělo nižší cenu než 100 000 korun včetně DPH, třeba za 70 000 by to koupil ten zaměstnavatel a poskytl by to zaměstnanci i k soukromým účelům, tak 1% ze 70 000 by bylo 700 korun, ale tomu zaměstnanci se jako nepeněžní příjem přidaní celých 1000 korun. Jinak ten nepeněžní příjem samozřejmě podléhá jak daní z příjmu ze závislé činnosti, tak se z něho odvádí i zdravotní a sociální pojištění. Ten nepeněžní příjem vzniká z titulu toho, že má zaměstnanec možnost využívat to vozidlo i k soukromým účelům. A pokud ho třeba za celý měsíc nepoužije, protože, já nevím, bude třeba celý měsíc v zahraničí, na dovolené s rodinou, nebo může být na nemocenské, to je jedno, ale zkrátka, i když ho za ten měsíc nepoužije a přesto ho použít mohl, protože má pořád platnou tu smlouvu se zaměstnavatelem o užívání tohoto vozidla, že ho může používat i soukromně, tak i za tento měsíc se tomu nebo vznikne tomu zaměstnanci ten nepeněžní příjem ve výši 1,5 nebo 0,25% z pořizovací ceny včetně DPH. V měsíci, kdy zaměstnanec odevzdá staré služební vozidlo a dostane nové, tak se počítá ten nepeněžní příjem z vozidla, které má vyšší vstupní cenu. Což ale nemusí být vyšší nepeněžní příjem, protože pokud odevzdával, já nevím, nějaké za 0,5 milionu auto, které bylo na benzín nebo na naftu, tak tam bylo 1% a vlastně nepeněžní příjem byl 5 000 korun. Ale pokud dostal nové nějaké elektrické auto, ano, za 1 000 000 korun, no tak se to bude počítat z vyšší pořizovací ceny za ten měsíc, to je 1 000 000 korun, to je to elektrické auto, ale tam je ten nepeněžní příjem pouze ve výši 0,25%, ano, z té pořizovací ceny, takže by to bylo ten nepeněžní příjem pouze ve výši 2 500 korun. No a pokud některý zaměstnanec může libovolně během měsíce používat 2 nebo třeba 3 auta, jak k služebním, tak k soukromým účelům, ano, a může si to libovolně měnit, není to odevzdání starého a převzetí nového, tak v takovém případě potom je to vlastně ten nepeněžní příjem v součtu ze všech těch vozidel, které může libovolně využívat v daném měsíci. Tohle je vyřízení na straně zaměstnance, že vzniká nepeněžní příjem, no a z pohledu zaměstnavatele vlastně je to vyřízeno tím 1/4 nebo 0,5% a u zaměstnavatele potom všechny náklady spojené s tím vozidlem jsou v plné výši daňově uznatelné. Ano, to znamená veškeré daňové odpisy, pokud je to vlastní vozidlo toho zaměstnavatele, případně nájemné, které platí v rámci třeba toho operativního nájmu, nebo leasingové splátky v plné výši, ano, pokud to pořizuje formou finančního leasingu to vozidlo ten zaměstnavatel. Veškerý servis a zase v plné výši je uplatňován ten základ daně z té faktury za servis, je v daňových nákladech nekrácen v plné výši. Taktéž nákup letních, zimních pneumatik, provozní kapaliny, což může být olej, voda do odstřikovačů, myčka a podobně. Pohonné hmoty samozřejmě taktéž, ale ty jenom v případě služebních kilometrů. Pohonné hmoty za soukromé kilometry toho zaměstnance by měl hradit ten zaměstnanec. Pokud mu to hradí zaměstnavatel, tak je to další benefit toho zaměstnance, kromě toho 1,5 a 0,25% z pořizovací ceny včetně DPH, když zaměstnavatel hradí soukromé kilometry tomu zaměstnanci, a soukromé kilometry je třeba i dojíždění z domu do práce a potom zpátky, ano, protože tohle není pracovní cesta, tak potom
jsme si říkali, že teda tomu zaměstnanci vzniká další benefit, je to zdanitelný benefit, takže když mu to hradí ty soukromé kilometry, zaměstnavatel musí dodanit i ty soukromé kilometry tomu zaměstnanci a v případě, že na tento benefit má zaměstnanec nárok podle buď smlouvy, kolektivní, pracovní, manažerské, nebo je to na základě nějakého vnitřního předpisu toho zaměstnavatele, tak u toho zaměstnavatele jsou i ty náklady na soukromé pohonné nebo na pohonné hmoty za soukromé kilometry u toho zaměstnance daňově uznatelným nákladem, a to podle paragrafu 24 odstavec 2 písmeno je bod 4 zákona o daní z příjmu. No, takže vedle skutečnosti, že zaměstnanci vzniká nepeněžní příjem ve výši jednoho z těch 3%, tak pokud mu zaměstnavatel hradí ty soukromé kilometry a je to ve smlouvě, že má na tento benefit nárok zaměstnanec, nebo je to v nějakém vnitřním předpisu toho zaměstnavatele, tak i ty soukromé nebo ty pohonné hmoty za soukromé kilometry jsou daňově uznatelné u zaměstnavatele, ale musí se to u zaměstnance zdanit. No a manažerská vozidla z pohledu DPH, to je trošičku jiný přístup než v případě zákona o daní z příjmu. Tam v případě pořízení toho vozidla, když víme, že to bude i soukromně používat ten zaměstnanec, no tak nemůžeme si uplatnit celý odpočet DPH při nákupu toho vozidla, ale pouze poměrnou část. A my to při tom nákupu odhadneme. Ano, ale víme, že to už je třetí, čtvrté vozidlo a že ten zaměstnanec, ano, že to má tak, já nevím, třeba 70% služebních a 30% soukromých kilometrů. No tak při nákupu toho vozidla uplatníme si jenom odpočet DPH ve výši 70% a 30% neuplatníme. Ale těch 30% půjde do pořizovací ceny vozidla a potom to dostaneme do nákladu formou daňových odpisů. To je v okamžiku nákupu. Ano, třeba dneska, 2. dubna, jsme koupili to vozidlo, nebo zaměstnavatel koupil to vozidlo, odhadl to na těch 70-30, ano, uplatnil si 70% odpočet, 30% DPH šlo do pořizovací ceny. 31.12.2025 musíme udělat opravu, teď jsme v prvním roce, tak děláme opravu toho odpočtu. A pozor, my jsme to auto pořídili v roce 2025, tak od roku 2025 už tam pro ten první rok, ano, pro tu první opravu toho odpočtu, pro ten první rok, kdy jsme pořídili to vozidlo, není ten limit 10%. Ano, to bylo u vozidel pořízených do konce roku 2024, když pořizujeme vozidlo od roku 2025, tak pro tu první opravu v prvním roce není limit. Takže kdybychom třeba podle knihy jízd zjistili, že ten zaměstnanec to nevyužíval ze 70% pro služební účely, ale jenom ze 65%, tak musíme i z těch 5% udělat opravu odpočtu a 5% ještě odevzdat státu, ano, z toho DPH. Ale to, že tam byl zrušen ten 10% limit, platí jenom pro ten první rok. No, takže v prvním roce k 31.12. podle knihy vždycky upravujeme do skutečné výše, ano, toho poměru. My jsme si řekli, že to nakonec teda bylo těch 65%. Při nákupu jsme odhadli 70, ano, a musíme tedy ještě 5% z toho DPH vrátit. No a pak to ještě sledujeme, ten vývoj, jak je to používáno k soukromým a služebním účelům u toho zaměstnance v následujících 4 letech. Takže jestliže jsme pořídili v roce 25, k 31.12.2025 jsme udělali opravu odpočtu, tak potom ještě v roce 2026, 7, 8 a 9 naposledy musíme udělat vždycky úpravu odpočtu, ano, kdy to vztahujeme vlastně k tomu odpočtu tak, jak byl, nebo tomu poměru, tak, jak byl k 31.12.25 v tom prvním roce, kdy jsme pořídili ta skutečnost, ano, za ten rok 2025. Takže 65% máme, jsme si řekli, a v následujících 4 letech vlastně stále ještě sledujeme, zda jsme se neodchýlili od těch 60% o víc než 10%, tam zůstává v těch následujících 4 letech těch 10%,
a to jak nahoru nebo dolů. Připravil jsem si pro vás příklad, který koresponduje s tím, co jsme si říkali teďkom teoreticky, teď si to řekneme na číslech, takže v dubnu 2025 pořízené vozidlo, pořizovací cena 605 000, tím, že základ daně je 500 000 a DPH je 105 000. Odhadneme, že to vozidlo bude ze 70% používáno k služebním účelům a z 30% k soukromým. Takže 70% odpočet DPH si uplatníme, což je 73 500, no a ten zbytek 31 500 jde do pořizovací ceny. Takže daňově budeme to vozidlo odpisovat z 531 500 korun. Ano, základ daně 500 000 plus neuplatněné DPH. 531 500 bude vstupní cena pro odpisování buď rovnoměrně nebo zrychleně. Autem se jezdí a na konci roku podle knihy jízd zjistíme, že za ten rok 2025 skutečný ten poměr služebních a soukromých jízd byl 65% služebně, 35% soukromně. Tady jsme si říkali, v tom prvním roce nám padl ten 10% limit, tady vždycky musíme jít na tu skutečnost od roku 2025, takže 5% z toho DPH ještě musíme vrátit, uděláme opravu odpočtu, 5 x 105 000 je 5250, ano, takže v daňovém přiznání za prosinec 25 nebo za čtvrté čtvrtletí roku 25 na řádku 60 vracíme tuto částku. No a potom si pro ty následující 4 roky vyhotovíme takovouhle tabulku, kdy to, co je modře zvýrazněné, to máme předvyplněné, ano, roky, 1/5 DPH v každém roce, ano, takže 1/5 ze 105 je 21 000. No a potom ten skutečný stav k tomu 31.12.25, ten poměr byl 65%. A zjišťujeme za každý ten rok, vždycky podle knihy jízd, jaká byla skutečnost toho využívání k soukromým a služebním jízdám. A pokud ten poměr se zvýší na jednu nebo druhou stranu o více jak 10%, tak buď budeme muset ještě odevzdat DPH, nebo si naopak nárokovat. Takže jdeme se podívat, za rok 2026 55% služebně, 45 soukromně, ten rozdíl je 10%, jsme úplně na hraně, ale ta tolerance je 10% včetně, takže žádné úpravy odpočtu nejsou. V roce 2027 73%, to je o 8% víc, je to k služebním účelům, než máme ten poměr, se kterým porovnáváme, ale je to v limitu 10%, takže zase žádná úprava. A v roce 2028 potom z 59%, ano, používáno pro služební účely, což je o 6% méně, než je ten poměr, se kterým to srovnáváme. Zase jsme v limitu 10%. No a v roce 2029 to bylo pro služební účely používáno z 95%. Ano, zaměstnanec dostal už nové služební vozidlo a to staré sloužilo třeba jenom na jako nějaké dopravu nějakých montážníků a podobně, jenom pro služební jízdy. Takže proto těch 95%. To je o 30% více než ten poměr, se kterým to srovnáváme, takže si můžeme nárokovat ještě část DPH, a sice ve výši 30%, ale z 1/5 DPH, takže z těch 21%, takže 21 x 0,3 je 6300. Tak to bylo vše, co jsme si chtěli dneska povědět k manažerským vozidlům. Já doufám, že to video bylo pro vás užitečné. Pokud byste chtěli vidět některá další videa z oblasti daně z příjmu, účetnictví, cestovních náhrad, zaměstnaneckých benefitů nebo třeba daně silniční, tak můžete se podívat na můj účet na Hero Hero. To je vše tedy, mějte se hezky a nashledanou.